Si můžu hrát? Jdu to Švarcová korporace, prázdniny končí. Zábava začíná. Batman začíná, Rayman, temný rytíř. Já mám strach, aby tam kluci něco Exových. Jsou tam kyseliny, víš, takže je to zároveň i... Já dělám sestavy do ropných plošin, do benzínek a tam jsou strašně, já nemůžu řezat flexou třeba na dílně, že vůbec nic. Ani smítko. Do Megasu? No. Tak mají vlastně speciální montérky, které jsou jako anestetické. Nesmí vytvořit žádný náboj. Připomínám, že se tam k ním budou koupit taky takový montérky. To budou pěkně drahý. Dobré světlo, čidlo. Tady mám trvalou fázi. Volák. Tady mám spínaný. To chci na světlo určitě. A ještě toto. Je to na to do toho podledu. Jasně. Zapojování plat. Tak si ho vem. Ne, vlastně ne. Tak, jedno světlo, druhé světlo. Seráčka kucí. Tak. První nulí aspoň. Cože? Můžu přeznačovat fázový vodič? Je to pracovní vodič. Tak jak je ona pracovní, tak je fázový pracovní. Druhý světlo, tam bude spínaný. A spínaný je tady ten černý. Tady ty tři a tady ty dva spojím. Jsem si natočil video v té rozvodně, tak nějak jsem si zapomněl natočit, jak to svítí. Yeah.